programu. Já můžu založit nový dokument, můžu otevřít dokument, a nebo se můžu dostat, a to je ten nejčastější, já se dostávám na ten aktuální dokument. Takže já tam napíšu někde, teď jsem to zase zapomněl, myarcmap.dokument, a ono mi to vrátí odkaz na existující otevřený dokument, který je tam, jde přes rozhraní iDokument. Jo, to je důležité, pamatovat si to rozhraní, přes který já tam jdu. Teďko jsem tady, MX dokument. A to rozhraní iDokument já tady ani nemám popsané. Já vám pak ukážu, kde se jako relativně snadno k tomu dostanu. No, k tomu popisu toho rozhraní. Ale většinu z těch věcí, protože to je nějaký obecný rozhraní dokumentu, tak to nemá příliš metoda vlastností, se kterými bychom chtěli pracovat. Ale já chci vědět, že to je mapový dokument. To znamená, že já s tím chci pracovat přes to rozhraní IMX dokument. To je tady protažen, to znamená, že to je to popsané rozhraní tady. Jo? A to má takovýhle set vlastností, pardon, a takovýhle set metod. Kam já bych se chtěl dostat jako dál, je buď to na mapu, v ArcMapu, možná už mi nabije, v ArcMapu, já tam těch map můžu mít víc, mapa to je to, co se jmenuje Layers. Já, když jsem dám zdataframe, tak sem vkládám další mapu. Jo, takže tohle bych mohl pojmenovat jako map 2, a tohle by bylo map 1. A teď každá mapa má nějaký vrstvy, si tam můžeme za chvíli přidat. A o co jde? Když já půjdu na Focus Map, tak já získám tu aktuální mapu, ale která to je, která z těchto dvou, tušíte, která to bude? To je to ta dvojka. Protože to je to, čemu tady, tady se to klikne jako na Activate. Je to ta, která je vytažená tušně. Aspoň teda myslím, že tady tohleto, jo, mělo by to být, protože my tady teď jako nevidíme, když sem přidám, držte, sem přidám nějaký, řešili z PDB. Tak sem dám do mapy 1 dám kraje a sem dám třeba jenom stát polygon. A jo, tím, že se překlapávám, tady se mi nic neděje. A když dám aktivovat, tak se mi to překlapá na tu druhou mapu. No. Na prostý většině případů v ArcMapu máme vždycky jenom jednu tu skupinu vrstev, jednu tu mapu. Ale jenom abyste tušili, že teda i tady může těch map být víc. A na to se dostanu právě tady přes to IMAPS. Jo? Jak jsem říkal, že záleží na tom, jestli jdu přes IMAP, dostávám se na vlastnosti konkrétní mapy, anebo se dostávám na IMAPS. Aby to nebylo jednoduchý, jo? Tak v ArcGISu to ještě funguje tak, že já můžu mít žádnou, anebo maximálně právě jednu aktivní vrstvu, vybranou vrstvu, selected layer. Což je buď to tady to, ale v tuhle chvíli už je to tady, bych ji nevidím v té mapě, ale selected layer je tady ta, ty kraje. Jenomže selected layer může být jenom jeden, tak vy ho nenajdete vůbec pod mapou. Ale vy se na něj dostáváte rovnou tady z toho IMX dokumentu. Selected layer. No. Tohle to je třeba jako si trošičku osahat. K tomu selected layer se vrátím za chvíli. Zatím půjdeme po té focus map a zkusíme se dostat na nějaký vlastnosti mapy. No. Teď jsem vlastnosti mapy, focus map, tak to IMAP asi bude souviset s třídou map, to tady je jako naznačený.
A tady já už musím do nějakého dalšího assembly, do nějaký další složky, tady tohle to. Pozavírám ty věci, co jsem tam měl. Navíc, to si tam ještě tak nechám ještě. No, pardon, jsem tady jsem. Takže chci karto. A odevřu si tady to PDFko. Už mám tu mapu a vidím rozhraní IMAP. A co já tady můžu dělat z těch vlastností, můžu si přečíst, že jo, Area of Interest, teďko nechci probírat úplně jako všechny, ale můžu se dostat na jednotlivý vrstvy mapy. Layer, jestliže já vím číslo té vrstvy pořadí v mapě, tak se na to dostanu, na vrstvu, jo? Takže layer, a teď bacha, jednou to začíná od nuly, jednou od jedničky, no to tam tak jako není úplně to. A já mám pocit, že zrovna u to mapy jsou číslované od nuly a vrstvy od jedničky, to se pak musíte jako podívat na dokumentaci. A potom to řešíte teda tady přes ten index. Můžete zjistit, kolik jich je, tím pádem si můžete postavit for cyklus, kterým to projedete, že jo, až do počtu nebo počtu minus jedna. A zase tady máte layers, který vám to dá jako list. Přes layers byste se na ten layer taky jako potom ještě dostali jinak. Takže máte spoustu možností, jak se dostat k té vrstvě. Budete-li hledat vrstvu konkrétního jména, tak můžete hledat jako vrstvu, s kterou uživatel pracuje, bude to ten selected layer a tak dále. My si tam potom v tom příkladu tuším nějak hrajeme s mapovým měřítkem. Bacha na to, abyste to měli aktivní, tuhle vlastnost musí tam být nastavený souřadnicový systém, jinak s těmi měřítkama nemůžete pracovat. To víte v GUI, ale jako do toho apička to má to samý dosah. Jméno té mapy můžete měnit, což je to, co jsme si tady, co jsem udělal map 1, map 2, že jo. Nastavení referenčního měřítka. Pak tady máte přidat vrstvy, můžete smazat vrstvy z té mapy, pracovat prostě s tou mapou. My teď se vrátíme vlastně o krok zpátky a půjdeme na ten přes iDocument půjdeme na selected layer. Layer, což je nějakého rozhraní iLayer. No a teď už nám to jako moc nepomůže, protože tady nemáme naznačeno kudy dál, tady z tohohle toho. A právě proto já jsem tady vybudoval teda takovouhle ukázku, kdy byste měli z tohohle toho, když zapomenete, tak jako aby vás to nakoplo kudy. Teda z application jdeme přes document, přes rozhraní iDocument, jedeme na MXDocument, kde pracujeme teda s tím jiným rozhraním, že se tam musíme přehodit na jiné rozhraní, jo? To je ten query interface, se zeptáme, na kterým jsme a přehodíme se na nový. A z toho dokumentu teda, buď to jdeme přes tu focus map, to je jako to, co jsme ještě udělali, jo? A nebo přes ten selected layer. A tady už rozvíjíme, jak si ten layer víc. A tady, jo, to už jsme daleko. A tady my se už nedostaneme k té informaci rovnou. Dobře, tak pojď. Já si jako tuším, kde to hledat, ale nevím-li to, tak já tady předvedu to samé, co jsem dělal do teďka, akorát jiným způsobem. Začínám na ArcMapu, koukám se na třídy, který to má. Tady je jedna jediná třída, application.
teď já v podstatě celý ty PDF, co jsem tady ukazoval, vůbec nepotřebuju a můžu si tady jenom přes hypertext proklikat. Ale mně pořád přijde, že ty PDF vám dají nějaký jako trošičku vhled, co s čím souvisí. Jo, proto je tam ukazuju. Pro tu rutinní práci už je pak potřebovat nebudete, ale když se pak budete potřebovat podívat na nějaký širší kontext, širší souvislosti, tak je dobrý o nich vědět. Jo? Takže já teď předvedu to, co jsme dělali v PDFkách tady tím. Aplikace má milion rozhraní. No, ale tohle to už vám úplně nenapoví, kterým tím rozhraním chcete jít dál. Jo? Takže když se bavíme o tom PDF-ku, tak to vám říká, milí vývojáři, to hlavní rozhraní asi bude iApplication, jo, protože proto ti ho tady popisujeme. To je ta výhoda těch PDF, že vám vytáhnou to podstatné. Takže dobře, OK, já se podívám na iApplication. Tady mám iApplication, teď tady mám popis toho, co všechno to jako umí. A krom jiného to umí ten dokument. Takže já jsem byl na třídě, přesunul jsem se na rozhraní a teď se budu přesunovat zpátky na třídu. To je docela dobrý vnímat, protože tady, když vidíte ten framework, tak tady vidíte interfaces a pak tady máte classes. A on mě to bude přehazovat prostě z těch složek interfaces do classes a obrácení. Já vždycky z třídy na třídu musím přejít přes nějaký rozhraní. Takže aplikaci iApplication, to má vlastnost, že mi to odkáže na nějakou třídu dokument, ale přes nějaký rozhraní, když já si kliknu dokument, tak se dozvím, že k tomu už můžu přistupovat přes iDocument. Dělám ve Visual Basicu, to znamená, koukám se primárně na ten Visual Basic, když tady ty odkazy asi mi povedou zase oba stejně. iDocument, OK. Teď jsem zpátky na rozhraní. To má nějaké vlastnosti, nějaké metody. A to rozhraní je implementováno na těchto třídách. My pracujeme tady s tím mapovým dokumentem, ale stejně tak to může být dokument v katalogu, v scéně nebo v Arclu. Jo? Takže tak jako vždycky u třídy vidíte, který rozhraní pro ně existují, tak u rozhraní vidíte, pro který třídy to rozhraní implementují. Takže jdeme do MX dokumentu a krom toho rozhraní iDocument, který nemá tolik těch ty vlastnosti, které jsem hledal, tak to má tady zase milion dalších rozhraní. A já tady už musím trošku vědět, co hledám, to znamená, chci ten iMX dokument, jo, který jsem zmiňoval. A ten má ty vlastnosti, které potřebuju. To znamená konkrétně jednak je tam ta focus map, kterou jsem naznačoval, do těch prostředí, ale tuhle cestu nebudu. Ale krom jiného je tam ten selected layer. A teď se dostávám na selected layer a ten má nějaký obecný rozhraní, pardon, iLayer. A iLayer interface, já bych teď teoreticky měl vidět, že se to nachází v tom karto. To znamená v tom samém, co byla ta mapa. A tohle jako je trošičku těžší na pochopení, ale já jsem se tady zatím pohyboval vlastně jenom mezi třema těma názvovými prostorama. Byl to ArcMap, to je to první PDF. ArcMap User Interface, druhý PDF. A Karto, to je třetí PDF.
Maria. Jo, víc jich tam fakt otevřených nemám. Proč vám to ale ukazuju? Protože tady to zjistíte, pod co to rozhraní patří. Byť je to jako nepřehledný v tom stromu. Ale vy jinak jako tady v tom PDF-ku nevíte, kde ten iLayer hledat. Nevíte, v kterým z těch 60 nebo kolik tam je. Proto jsem vám to ukazoval přes to proklikání. Teď, když víte, že to máte hledat v tom karto, řekne OK, to je tady tohleto. A teď tady mi ale přijde, že to nikde není. A kdybych se přiblížil, jak nejvíc to jde, tak to tam fakt není. Ale to je totiž tím, že ono to má víc stránek. Takže teď se jako postupně dostáváme k tomu, jo, že fakt je toho jako hodně. Ctrl F I Layer. Když vím, že to tam je, tak to můžu začít vyhledávat. No, vidíte, že tohle to mi až tak nepomůže, protože ono je to tam často jako volaný. Ale já mám pocit, že na straně 2 bych se k tomu měl dostat. Teď se na straně 1, že vlastně. A tohle to bohužel prostě musíte už jako vědět a nebo ho najít. A teď teda ještě pořád, já to pak zvětším, no, jenom jako teď pátrám, já si myslím, že to bylo na straně 2, nevím, no. Jo, strana 3 to je, pardon. Strana 3, úplně nahoře, je vrstva layer. Vrstva, třída layer, pardon. Podotýkám, že ta třída nemá žádný objekty, to je abstraktní třída. Jo, je placatá, není tam žádný. Přesto, proto tady je napsáno, že to rozhraní iLayer je i unknown. Nevím, co držím v ruce, ale přesto to má jako vlastnosti, které já můžu číst a můžu je dokonce i měnit. Protože to rozhraní je pak implementované nějakýma podřízenýma třídama. A není implementován na úrovni té abstraktní třídy. Protože jestliže se bavím o vykreslení rastru, tak to prostě vykresluji jinak než vektor. Jo? A z vektoru vykresluji jinak bod, jinak linii, jinak polygon. Takže ta implementace musí být různá. Přesto jsou společné vlastnosti. Jako třeba je ta vrstva viditelná, ano nebo ne, že jo? Tady tohleto. Je správná, je validní, je to propojená na data pravděpodobně. To už teď se trošku dohaduju. Je tam nastavený nějaký nástroj, nějaký pipy textový, že jo? Spatial reference, název té vrstvy, minimum, maximum, měřítko, ve kterém to můžu zobrazit. To jsou všechno věci, které můžu pro rastr nastavit úplně stejně jako pro vektor, když jsou to ty společné, a proto je to iLayer vytažený nahoře. A teďko nastává další legrace, to trošku zase oddálí. Kdybychom, řekněme, se chtěli dostat na vektorová data, jo? Tak je to, tady mám tu svoji generalizační vazbu a já běžím někam po ní dolů a teď vidíte, že se mi to tady rozbíhá na celou řadu věcí, katastrální, kompozitní grafický, kompozitní grafová vrstva, map server, rest, sublayer, je to tady spousta. A musíme trošku hledat, musíme pořád jít po té vazbě table layer, raster layer, feature layer base. Tohle to bude pravděpodobně, ano, a tady jsem na feature layer. Možná vás zarazí tady to, table layer, že jako nadřazený tomu feature layer. Ale ono je to logický, protože tabulka je obecnější záležitost. Prvková vrstva je vlastně jenom tabulka, která má k tomu přidanou geometrii. To znamená, je to něco jako ze složitěného.
tady já můžu pracovat s atributama té tabulky, teda na nějaký, potom ještě, tohle to je ještě abstraktní, ale jsou tam pak nějaké metody pro tabulku. Ale pokud k tomu chci přidat i geometrii, tak se musím prostě dostat tady přes tohleto až na ten feature layer. Mimochodem feature layer, to ještě nejsou data. To je to, že mám v ArcMapu tohle, já si teďko, že já si přepnu ty kraje, to něco vidět, že tam mám nastavení nějaký vlastnosti. Viděli jsme ty měřítka, že jo, to byla ta jedna věc, ale můžu si tady nastavit nějakou nějakou symboliku, že jo, já jsem chtěl dát Movilius. Tohle to všechno, to hodně ošklivý. To je to, co je k tomu layer. Ale abych se dostal na data, musím dál. Musím na feature class. K tomu se dostaneme asi až příště. Takže teďko jsme se tady z toho iLayer dostali přes tu dědičnost. No? Takže to layer jakoby spravuje jenom ty properties z té jednotlivé vrstvy, které jste to mohli pochopit. A ty vlastně ty data, které jsou uvnitř, ty vrstvy, jako co mají tu tabulku, tak to spravuje až ten class. Až feature class, jo. Až feature class. Vám se může stát, že jste vzal MXD dokument, zapomněl jste k tomu připojit shapefile, nebo kde tam asi na flashce to přenesete někam jinam. A načtete to, že jo, a teď ono svítí ty červený vykřičníky, že ta vrstva nefunguje, a to je takový to, myslím si, že pak bude to hlásit valid jako false. Ale přenesla jste si tam ty vlastnosti toho feature layer, nebo toho layer, který je buď feature layer, nebo je to raster layer, nebo něco dalšího. Ale nepřenesla jste data, jo? Takže ano, přesně tady je to rozhraní mezi feature layer a feature class. No. No a tady teda jsme na tom, že layer existuje těch